Pane přednosto, jaká byla vaše cesta k anesteziologii a k intenzivní medicíně? No, nebyla moc trnitá. Trochu konkrétněji, prosím. Já jsem vystudoval lékařskou fakultu v Plzni a už za studií jsem tíhnul k akutní medicíně. Jako medic jsem jezdil se záchrannou službou a asi 3 roky. A potom jsem začal pracovat na jednotce intenzivní péče interně. A vlastně jsem začal potom i pracovat na interně, na jednotce intenzivní péče. Ale na začátku, tenkrát musím poděkovat tehdejšímu primáři Ivanu Novákovi, který viděl do budoucnosti a dost tu jednotku dobře vedl a poslal mě vlastně na takovou výzkumnou štaci do Finska na rok, kde jsem byl rok na intenzivní péči a dělal jsem tam výzkum. Naučil jsem se spoustu věcí nejenom z výzkumu, ale vlastně jak se tady takový velký oddělení funguje. No a potom jsem se vrátil zase na internu do Plzně, ale nevydržel jsem tam dlouho. Protože jsem musel na lůžka standardní a psát překladové zprávy, na to mě moc nebavilo, takže jsem se odsunul anestezii. A pod podmínkou, že se vzdám bohemského života, mě tehdejší přednosta přijal. A myslím říct, že se mě udělal anesteziologa. Ono a celý kolektiv tam v Plzni na anestezii. A to vlastně bylo až do roku 2002, kdy jsem odešel do Austrálie. A co vás na vašem oboru baví nejvíc? Co mě na tom baví nejvíc? Asi to, že staráte se o lidi, kteří přijdou na nějaký výkon, vy je na to připravíte, překlenete je přes to, pomůžete jim potom. A to byla asi jedna z takových těch věcí na anestezii, ale vlastně víc jsem tíhnul k intenzivní péči a de facto anestezii jsem posledních 15 let vůbec neprovozoval, kromě nějakých analogosedací. A v té intenzivní péči je to vlastně o tom, že se staráte o lidi, kteří jsou nejvíc nemocní v té nemocnici a pomůžete to zrovna tak překlenout, nebo jim pomůžete dobře umřít. Já říkám, že anesteziologie a anesteziologové, že jsou přesně takoví ti lékaři doslova mezi životem a smrtí. Vnímám to správně? No, někteří ano. A někteří určitě ano. Někteří ten život mají opravdu ohrožený a někteří se potýkají řadu let s mnoha potížema a vlastně do takým tom jsem stonání dojdou i do té intenzivní péče a je třeba prostě s nima v té době pracovat nějak a zkusit je přes to překlenout a když to nejde, tak být prostě naprosto upřímnej a pomoct jim s tím, jak to nejvíc jde, aby prostě netrpili. Již jste zmínil Austrálii, dají se tyhle dva světy, a teď myslím i z pohledu lékaře, z pohledu medicíny, srovnat? Dají se srovnat, určitě srovnávání se nabízí. Medicína je trošičku jiná, pacienti jsou úplně stejní, bych řekl. A ten přístup je, řekl bych, víc osobnější. A pacient nepřichází do nemocnice jako pacient na chirurgii, ale přichází jako pacient konkrétního lékaře a vlastně tak tou nemocnicí proplouvá, což má několik výhod i nevýhod. Výhodu toho, že vždycky víte, kdo se o toho člověka primárně stará, ten člověk vlastně celou tu cestu toho pacienta to nemocnicí řídí a samozřejmě přizve kolegy, když potřebuje poradit a to, ale je tam. Zároveň, když potom třeba jde na dovolenou, tak tam je tým a musí ho někomu předat. Není to ideální za všech okolností, ale ve srovnání si myslím s českou medicínou takový zásadní rozdíl od nemocnicí. Co vás vedlo k návratu? Co mě vedlo k návratu? Rodina a sport. Jaký? Hokej. Tomu se dostaneme později.
Máte vy osobně nějaký cíl, kam zdejší kliniku posunout? Je to jedna z nejklíčovějších vůbec klinik, z nejklíčovějších pracovišť nejenom pro Masaryčku, pro Masarykovu nemocnici, ale myslím i pro celou krajskou zdravotní. Tak určitě bych chtěla, aby to pracoviště se rozvíjelo. Já myslím, že jsem přišel docela do dobrého kolektivu a do dobrých pracovních podmínek, a to, jak tady věci fungují, tak myslím si, že je to na vysoké úrovni. Tak samozřejmě myslím, že jednak tu úroveň udržet a jednak posunout ještě dál a právě asi k takovému tomu osobnějšímu, možná trošku víc odpovědnějším přístupu k pacientům a vůči kolegům v nemocnici. To asi myslím, že je takový hlavní cíl. No a potom samozřejmě rozvíjet nějakou vědu, výzkum, tak aby jsme se zapojili prostě do standardních evropských struktur toho výzkumu, aby jsme něco dělali i sami a aby každý mohl si vytvářet takové ty věci, které ho na té medicíně baví, aby chodili do práce rádi. A poslední otázka, už jsme se toho vlastně taky dotkli. Nejen prací živ je člověk. Myslím si, že působíte v provozu, kde o adrenalin občas asi není nouze, ale jak relaxuje přednost a anesteziologie? Tak nerelaxuje adrenalinový sport. Ale... tak já v podstatě rád cestuju, rád čtu, rád chodím s dětma na hokej a rád se občas zahraju. Neptám na se vás, taky. Kde jste byl nejdál. To se dost nabízí. Kde jsem byl nejdál? Asi ta Austrálie, ne? Tak Austrálie jako geograficky ještě asi dál je Nový Zéland, ale tak jako asi nejvzdálenější civilizaci Šalamounovy ostrovy. Kde jsem taky pracoval, kde jsem na, mimochodem naposled podával anestezii. Aha. A i tam jsou pacienti stejní? I tam jsou pacienti, avšak jiní. Ta skladba pacienty je dost jiná. Já vám děkuju a přeju hodně úspěchů vám i klinice pod vaším vedením. Dobře, děkuju.